Minule jsme si napsali Fokerovu plankovou rovnici. Rozepisovali jsme ten srážkový člen Taylorovým rozvojem do druhého řádu a vyšlo tam méně jedna lomeno delta t d podle vk f střední hodnota delta vk plus 1 lomeno 2, to je druhý člen rozvoje, takže 2 faktoriál. D na druhou podle VK, podle VL, s F delta VK, delta VL. Říkali jsme si, abychom z toho něco vůbec spočetli, takže budeme muset zjistit tyhle ty střední hodnoty, čili to bude vlastně náplň dnešní přednášky. Zjistit, kolik to je, je to dost práce s mnoha mezivýpočty, takže já se pokusím jednu tabuli nechávat na ty mezivýpočty a na jedný počítat. Doufám, že se mi to podaří udržet. A vy se snažte pečlivěji než jindy kontrolovat mé toky myšlenek, protože je to docela dlouhá záležitost. A v učebnici tištěný je to špatně. V té, co je na webu, tak tam to opravím, je to ne úplně špatně a je tam ten postup nekorektní, je tam něco zanedbáno, co bych zanedbat neměl, takže tady se to pokusím dělat pořádně, což znamená, ale že to bude ještě o něco víc výpočtu, než je tam. Takže cíl je jasný, potřebujeme získat těchto 12 čísel, tyto 3 a těchto 9 čísel, abychom zjistili, co vlastně Fokerova planková rovnice je. To, že tady jsou ty 1 lomeno delta t, to je polotovar, protože tyhle ty střední hodnoty vyjdou úměrný delta t. To pak ve finále zmizí. Pojďme tedy si napsat, co vlastně hledáme. Hledáme delta vk, což je střední hodnota, což je integrál z pravděpodobnosti přechodu, že ta částice se dostane z V do V plus delta V, z delta VK, no tak já to delta VK možná napíšu na začátek, protože pak to budeme rozepisovat. Takže to jsou 3 integrály a dalších 9 je těchto. Tak, to je program na dnešní hodinu spočítat z těch 12 čísel. A jedna, která musíme napsat, co to je to P, potom vyjádřit to delta VK a nějak se s tím vším porovat. Ku podivu nebudeme muset počítat 12 integrací, ukáže se to tam nějaký symetrie a že díky těm symetriím stačí spočítat jenom 3 ty integrály a ty zbylí už jsou tím daný. Takže nebude to zase tak úplně děsivý, ale stojí to za to a chci, abyste ten výpočet viděli, protože nám to ukáže, že ta pravá strana Fokerovy plankové rovnice se dá vlastně mimořádně elegantně přepsat, na což přišel Marshall Rosenblut, že se dá přepsat tak, že najednou se zavedou jakýsi potenciály, které splňují úplně ty samé rovnice jako elektrostatický pole. Laplace na phi je nějaká pravá strana, což byla naprostá revoluce ve fyzice plazmatu, protože vlastně tyhle ty komplikované problémy převedly na věci, které byly řešitelné počítačem už dávno. Převedly to na Laplace Poissonovu rovnici. Takže vlastně celý ten dnešek budeme sledovat ten postup Marshalla Rosenbluta, a dovedeme to do toho okamžiku, kdy zjistíme, ejhle, vlastně my tu pravou stranu známe a ona nám řeší vlastně rovnici Laplace-Poissonovu.
Bude tam jediný rozdíl, že ta Laplace Poissonova rovnice, ten Laplace je v prostorových souřadnicích a tady to bude v souřadnicích Vx, Vy, Vz. Čili, ale to jsou jenom jiná písmenka, jinak to je úplně to samé. Tak, co zatím víme a co do toho budeme potřebovat? Tak známe rozptylový zákon. B rovná se B0 kotangens úhlu rozptylu, nebo případně obrácený, v tuhle chvíli nevím, kterou formu budu potřebovat, takže když to obrátím, tak chi je B ku B0 dvakrát argument kotangentu hyperbolického B ku B0, čili jeden nebo druhý. V tom rozptylovém zákonu je ta klíčová konstanta B0, což je záměrný parametr, když se tam dosadíte, při kterým, když tady bude B rovno B0, kotangens chi půl je rovno jedný a chi je 90 stupňů, čili to je záměrný parametr, při kterým se to ohne o 90 stupňů. A to bylo Q alfa Q beta lomeno 4 pi epsilon 0 mi G na druhou, kde mi je m alfa m beta lomeno m alfa plus m beta a g je velikost v alfa méně v beta. Tak, ve všech dalších výpočtech budeme předpokládat, že alfa je částice nějakého svazku, která nalétává na částici terče. A my jsme ty alfa, beta při minulý přednášce nepsali. Důvod byl ten, aby to nebylo komplikovaný. Já je většinou nebudu psát dál. Tam, kde je to jasný, a když tam to alfa není, tak se tím rozumí ta nalétávající částice. To my sledujeme. To, co letí. Jo? Ale budou situace při té integraci, kdy musíme prointegrovat přes ten terč a pak to alfa, beta musím důsledně psát. Čili tady v tomhle tom vztahu třeba už musím psát Q alfa, Q beta, protože jedno je ta nalétávající, druhá je terčová. Tady taky. Nicméně tady v tomhle tom vzoru s úvodním vztahu, kdybych tam chtěl ty alfa dopisovat, tak jsou všude tadyhle. Jsou tam více než to je taky V alfa K, že jo? Delta. Takže je jasný, že to alfa, když tam budu všude psát, že ty výrazy budou velmi, velmi nepřehledný. Jo? Takže tu a tam ho budu vynechávat a když ho budu vynechávat, tak je tam automaticky alfa. Tam, kde by mohlo dojít k záměně alfa, beta, tak tam to budu důsledně vypisovat. Alfa i beta budu psát v okamžiku, kdy by mohlo dojít k záměně, což je třeba v tomhle vztahu. Tam, kde té záměně dojít nemůže a je to jasný, tak tam to alfa psát nebudu. K té záměně může docházet při těle z těch integracích, protože ta pravděpodobnost přechodu potřebuje ty částice beta. Pojďme zkusit do těch vztahů, které chceme počítat. Takže já si tady budu rámečkovat, co bych neměl mazat. To si budeme pamatovat samozřejmě, to taky potřebujeme, ale ne všechno, co potřebuju, můžu mít na tabuli, tak ta tabule není veliká. Pojďme zkusit teď odhadnout tu pravděpodobnost přechodu, kterou budu potřebovat do těch integrálů, čili musím odhadnout do toho integrálu to péčko, a to delta VK, abych mohl začít integrovat. Tyhle ty dvě věci musíme znát. Začneme tím péčkem. Tak. To je pravděpodobnost přechodu, že se dostanu z V do V plus delta V. U té nalétávající částice za čas delta T. A takový element pravděpodobnosti teda bude P D3 delta V. To je to, přes co mám integrovat. A je to stejné, jako když jsme zaváděli účinný průřez, tak k čemu vlastně bude úměrná pravděpodobnost, úměrná frekvence srážek. Tak určitě to bude koncentraci terče,
čili hustotě pravděpodobnosti terče. Určitě to bude týpře tomu G, že jo? To je vzájemná rychlost mezi nalétávající částicí a terčem. Čím bude vyšší vzájemná rychlost, tím bude vyšší frekvence srážek, tím vyšší pravděpodobnost, že k tomu dojde. Pak to bude určitě úměrný diferenciálnímu účinnému průřezu, to je ten koeficient úměrnosti. Pak určitě musím přeintegrovat přes všechny terčové částice. No a teďko nevím, jestli tam už jsou všechny závislosti nebo nejsou. Teda vím, že tam nejsou. Ale pojďme zkusit udělat rozměrovou analýzu. To by člověk měl udělat vždycky, když takhle odhaduje vztah, jestli už je to úplný, nebo jestli ještě na nějakou závislost zapomněl. Čili pojďme udělat záměrně rozměrovou analýzu. Takže na levé straně ta pravděpodobnost přechodu v markovském procesu je v integrálu rovná 1, čili tohle to má rozměr 1, ta levá strana. Ta pravá strana F beta dohromady D3V beta. Hustota pravděpodobnosti je normovaná tak, že když ji přeintegrujete přes rychlostní prostor, tak dostanete koncentraci. Čili tyhle ty dvě věci dohromady jsou 1/3 metr na třetí. Hustota pravděpodobnosti přeintegrovaná přes rychlostní prostor je koncentrace. Géčko, no to je metr za sekundu. To je rozdíl rychlosti obou částic. D sigma, to je účinný průřez, to je v metrech na druhou. Tak když se na to podíváte, tak metr na třetí v metrech je to OK, ale v sekundách to nesedí, takže jsme na nějakou závislost zapomněli. No to je jasná. Když si vezmete předpoklady Fokerovy-Plankovy rovnice, tak jsme říkali, že budeme ten systém sledovat po dobu delta T, po fixní dobu delta T a budeme se zabývat srážkami, které proběhly za tu dobu delta T. No ale pak pravděpodobnost těch srážek bude úměrná té době delta T. Čím bude delší doba delta T, tím více mi to bude srážet. Čili tady musím přidat ještě delta T a už je to v pořádku. A to je vlastně to delta T, který jsem avizoval tady, že ty střední hodnoty nám musí být úměrný delta T. To delta T se tam zanese tady z toho psacího péčka. Jo, na který by tak člověk normálně zapomněl, ale je to tak, jestli to sledujete po dobu nějakou konečnou určitou dobu, tak samozřejmě počet těch srážek a pravděpodobnost bude růst s tou dobou lineárně. Takže máme pravděpodobnost přechodu, že to máme tohle. Takže P se bude rovnat delta T F beta G D sigma D3V beta. Takže tohle to už pak můžeme dosadit do těch vztahů, který hledáme. Nicméně ještě potřebujeme tu delta VK, že jo? Aby jsme tam, či tohle to máme. Takže ještě to delta VK. Tak my jsme si od V alfa V beta přešli těžišťové rychlosti a Gčku. Připomínám, že těžišťová rychlost byla M alfa V alfa plus M beta. V beta děleno M alfa plus M beta. A to Gčko bylo V alfa minus V beta. Pak jsme si dělali inverzní transformaci a zjistili jsme, že po inverzní transformaci V alfa bude rovná tý těžišťový plus M beta děleno M alfa plus M beta krát ta relativní. Vzpomínáte si na to, jak jsme dělali inverzi této transformace? Samozřejmě ještě bych mohl tady napsat V beta, no tak abych byl korektní, tak takhle. A pár teček, ale mě zajímá ten svazek, co se s ním děje, či tenhle ten vztah mi zajímá. Takže u tohoto vztahu teď udělám delta, protože do té integrace potřebuji ty delta V alfa. Jo? Takže jdeme na to.
Takže delta V alfa se bude rovnat delta VT plus M beta děleno M alfa plus M beta delta G. Ale těžišťová rychlost se nemění při elastické kulombické srážce, či delta VT je rovno nule. Takže naše delta V alfa, které potřebujeme, je rovno m beta děleno m alfa plus m beta delta g. Takže tohleto všechno teď napěchujeme do těch integrálů, které chceme vypočítat. Takže tam dosadíme a delta VK se tedy bude rovnat střední hodnotě. Tak dosadím tam za tohle delta VK, za to Pčko, tak z toho Pčka vytáhnu ven to delta T, to mě nezajímá, to je fixní čas, po který to sleduji, a vytáhnu ven ten koeficient hmotnostní, čili tady bude delta T m beta děleno m alfa plus m beta integrál. To delta VK se stane delta GK tady. Jo. To je to PD3 delta V, jo? Teď tam budu dosazovat. Díky, díky. Tak, že delta GK bude v té integraci, to je odsuď. Pak tam bude Gčko, velikost, to je odsuď. No a zbytek už jenom opíšu tak, jak to leží a běží. F beta, D sigma, D 3 V beta. Či to jsou ty první tři integrály. A těch dalších devět. Delta VK, delta VL bude delta T. M beta děleno M alfa plus M beta na druhou. Proč na druhou? Protože tady je jedno delta VK, druhý delta VL a každý mi přinese jeden ten koeficient hmotností. Integrál delta GK, delta GL, F beta, D sigma, D 3 V beta. A tu velikost G, která by mě tady pak chyběla z toho Pčka. Tak, super. Takže tohle budeme počítat celou přednášku. Tak nejdříve to, kolik je to D sigma. Že představme si takhle, že nalétává částice se záměrným parametrem B. Tady nalétá další, tahle se rozptýlí víc. A tady tedy, když budu mít diferenciální počet a bude tady nějaký dB, tak tady, když budu si sledovat nějaký elementík této plochy, tak kolik to bude? Tak její tloušťka bude dB a tady, když mi bude takhle běhat úhel φ, normálně polární úhel φ,
Tak to bude db krát bd fi. Jo, tenhle ten element d sigma. Jo, db je ta tloušťka a takhle tohle to je bd fi. Je to vidět? No, já neumím kreslit, já vím, no. Tohle to je db a tahle ta strana je bd fi. Kdyby to bylo sféricky úplně symetrický, no tak bych tam napsal, už bych provedl integraci ve fi a napsal bych, že to je 2 pi b db, jo? 2 pi b je obvod a db je tloušťka toho proužku. Ale ono to ve fi symetrický nemusí být, jo? Takže musím napsat db b d fi. Takže to ještě dosadíme do těch integrálů. Takže já to nebudu psát sem, budu psát zase takhle, což má svůj smysl. Já ten úplně finální výsledek pak napíšu tady a v rámečku. Čili delta VK, střední hodnota, tak v tuto chvíli neudělám nic jiného, než že tam narvu to BDB, jo? Delta T, M beta, děleno M alfa plus M beta, integrál delta GK, G, F beta, BD, BD fi, D3, V beta, a ta druhá integrace, delta VK, delta VL, to je vlastně totéž. Jediný rozdíl, že daný koeficient na druhou a v té integraci je delta GK, delta GL a dál to pokračuje stejně. Tak, to jsou ty naše integrály, kterými se budeme zabývat. A teďko se pojďme zamyslet nad tou integrací. V té integraci jsou tam dva typy integrací. Jedno je db, d, fi. To ale zvládneme z rozptylového zákona. K tomu stačí znát ty delta, g, k, g, b, to všechno je z rozptylového zákona. A tuhle integraci můžu provést vždy. Jo? Ale pak je tam integrace d3v beta, což je skovaný v tom f beta a ta bude záviset na tom terči. Ta dopadne jinak pro maxwellovský terč, jinak pro terč s jiným rozdělením. Čili tam jsou vlastně dva typy integrací v tom skovaný. Jedna integrace, kterou můžeme provést fleku a okamžitě, kterou uděláme, a druhá integrace, která bude záviset na tom, jaký je ten terč, jakou má hustotu pravděpodobnosti. Takže já teď použiju Fubiniovu větu a přeskupím to tak, ty integrace, aby vevnitř byla ta integrace, kterou budeme počítat první, která je nezávislá na tom terči, a venku byla ta integrace, kterou si necháme na později, až tam budeme dosazovat konkrétní terč. Takže, jak bychom to udělali? Takhle. Delta VK se tedy bude rovnat ve střední hodnotě delta T M beta děleno M alfa plus M beta integrál. Tak. A gamma k budou všechny ty integrace, které můžu provést a nezávisí na tom terči. Delta VK delta VL bude delta T M beta děleno M alfa plus M beta na druhou integrál. Tady je to dvouindexový GKGL, jo? Či tady bude nějaká veličina ksíkl, kterou získám integrací všeho
kromě toho přes ten terč. A F beta D3 V beta. No a teď samozřejmě musím napsat, co jsem označil tím gamma K. Tak za to jsem označil z té to první integrace integrál delta G K G jedno druhý, to F beta tam je, B D B D phi. Zkontrolujte si to, že je to jenom rozepsaný tenhle ten vzoreček. Tu vnitřní integraci tu mám tady a tu vnější subinové věty mám tady. Roztrh jsem to na dvě integrace. Jedna je ta, kterou jsme schopni udělat z fleku a druhá, která bude záviset na terči. No a to samý v tom dolním, kde xikl je definovaný integrál delta gk delta gl b db d phi. Tak podívám se, jsem něco nevynechal. Delta gk delta gl b db d phi, to je ten vnitřní integrál, a přes f beta d3 v beta je ten vnější. Takže snad je... Kde chybí G? Tady, tady chybí. G, B, D, B, D, Fi. Jo, tohle G tam chybělo. To by nám samozřejmě pak pekelně vadilo, protože Gčka musíme mít v pořádku. Takže toto je náš cíl. A jako první budeme počítat ty vnitřní integrály samozřejmě a pak teprve ty vnější, že jo, pro maxwellovský terč. Nebo i pro jiný terč. Takže pojďme se vrhnout na výpočet těch integrálů gamma k a xi k l, což je pořád těch 12 čísel, které potřebujeme do pravé strany Fokerovy bankové rovnice. Všimněte si, že až do ní dosadím tyhle ty delta VK, tak ty delta T zmizí, že to byl dočasný jev. Jo? No, co se tam bude dít? Tak já budu mít nějaký G. To G se při srážce změní, že jo? Změní se na G s čárkou. Připomínám, že G je V alfa minus V beta. Na to si snad vzpomínáte, je to rozdílová rychlost. Ale my jsme si dokazovali, že při pružné kulombické srážce se nezmění velikost toho G, jo? Že se mění pouze směr. Pouze to K, který je G ku G, to se mění, ale velikost se nemění. Čili ta srážka mě jakoby ten vektor G otočí. Jo, nemění se velikost, jo, změní se směr. Čili tu srážku můžeme charakterizovat takovýmto pootočením toho vektoru G. No a do té integrace potřebujeme delta G. No tak to je tohle. Jo. Takovýhle vektor potřebujeme do té integrace. No tak si zavedeme nějaký souřadnicový systém. Třetí, aha, a to musím, tak tady budu kreslit, tady je víc prostoru. Ne. Za tu dobu delta T může proběhnout velké množství srážek, to je integrální změna, jo? No, to nemusí být, že jo? Já mám ten původní rozdíl rychlostí, pak proběhne mnoho srážek a pak mám nový rozdíl rychlostí. Že to je po jedné srážce, to neznamená. Jo? Může to být po více srážka. Tak zaveďme si souřadnicový systém tak fikaně, že ten původní vektor G dáme ve směru třetí osy. Čili to je původní vektor G.
Pak si doplníme osy E1, E2. Tak, první změna oproti standardnímu kreslení je ta, že to E1, E2, E3 nejsou x, y, z, ale jsme v rychlostním prostoru. Jo? To Gčko jsou rozdíly rychlostí, čiže to jsou jednotkové vektory v rychlostním prostoru. Teďko to Gčko se nám změní na nějaký G s čárkou, který jsme si řekli, se takhle nějak pootočí. Takže kdybych to takhle zmobilizuji všechny síly, abych něco nakreslil, protože kreslení mi dělá problémy, tak snad se mi to podařilo dobře. Takže klidně teda můžeme to vzít pro jednu srážku. Jako nic se nestane, protože jestliže toto budu interpretovat jako úhel rozptylu, tak to bude jedna srážka. Jo? Jinak by to nebyl úhel rozptylu. Či budu to interpretovat pro jednu srážku, tohle to bude úhel rozptylu chi. Tohle bude nějaký ten polární úhel fi. Tohle to je jenom průměr, který mi nezajímá. Tohle je to mé delta g. A ten pootočený je zase g. Jo, protože velikostí teda, jo, takže to bych neměl dělat šipičku. Tohle je G s čárkou tedy, ale tahle velikost je G. Teď už nevím, jak to sem udělat. Tahle velikost je taky G. Jo, ten vektor se změní směr, ale nezmění svoji velikost. Takže můžeme začít počítat. Je prosím vás jasný ten souřadnicový systém? A tady je ta chyba v úvaze, která je v vytištěné učebnici, kde mi jeden student kdysi poradil, že by bylo prýma, kdybych tu osu E1 ještě otočil a udělal ji takhle, nezabýval se tím úhlem fi. Jo. Ale to bohužel nejde, protože já mám ten stav před srážkou a můžu volit ten souřadnicový systém z toho stavu před srážkou, ale po srážce mi to mohlo jít kamkoliv. Já už nemám právo něco volit podle výsledku po srážce. Že ten úhel fi tam musí být. Když se tam neudělá, tak dostaneme vnitřní spor v těch výpočtech. Já vám pak když tak ukážu, jaký. Čiže musí to být takto obecně. Můžu si zvolit podle toho vektoru, jak byl před srážkou, třetí osu. Ty zbylí už nějak musím udělat a počítat s tím, že ten úhel fi může být různý. Tak pojďme teď zjistit, kolik je delta G1. To totiž budeme potřebovat sem do těch integrálů. Delta G1, delta G2, delta G3 sem taky. No tak delta G1. Uf. Tak to delta G třeba můžu říct takhle nebo takhle, to je jedno, to je, jak si to zvolím. Ale první složka tedy, tak to je průměr sem. Jasně. Takže vezmu tenhle ten vektor, zprojektuju ho sem, čili to bude g krát sinus chi, tahle ta vzdálenost, je to vidět. Tohle to je g krát sinus chi. A jestliže chci první složku, no tak ještě musím dělat projekci přes fi, kosinus fi. G krát sinus chi, kosinus fi. Jo, tenhle ten úhel fi to je, ten azimutální úhel. Jo, azimutální úhel náletu té částice. Tak, jak jsem to kreslil, takhle nalétává ta částice na terč. A tenhle ten úhel je fi, ten azimutální. Tak. A ten se mi samozřejmě projeví zase v tom rychlostním prostoru, že jo, když tady mám ty směry rychlostí. A když budu chtít delta G1, tak teda musím dělat projekci do první osy,
Delta G2 bude do druhé osy, či to bude G sinus chi. Sinus fi. A delta G3, to bude nejhorší. Tak když si to takhle tady udělám ještě kolmici, tak to delta G3 bude vlastně velikostně to Gčko minus tenhle ten kousíček. Jo? Či mělo by tam být Gčko minus tenhle kousíček. A tenhle kousíček, když tohle je taky G, je G krát kosinus chi. Je to vidět? Jo, jestliže tohle je G, tohle je G. Jo, takhle ty tuční čáry, to jsou velikostí Gčka. Čili, chci-li tenhle ten kousek, tak je to tohle celý G minus tenhle kousek a ten je G krát kosinus chi. Čili G minus G kosinus chi je tenhle kus. Akorát budu muset otočit znamínko, protože jsem to delta G zrovna zavedl takhle dolů, takže je záporný. Jo. Mohl jsem ho zavíst obráceně, to je úplně jedno, ale pak bych měl záporný tyhle ty první dvě zase, protože by mi mířily tam. Jo. Či tohle by se mi zdá jako menší zlo, že mám zápornu jenom jednu a tyhle ty dvě jsou kladný. Na tom jinak nesejde, kam to delta G zvolíte. Tak jo, takže delta G3, když to teďko poupravím, méně je plus, tak to bude G krát kosinus chi bez jedný. Takže už máme do té integrace tyhle ty delta GK, G a B. Takže všechno to teď musím vyjádřit, když vidím, že budu integrovat DB a DFI, tak ty delta GK a G musím vyjádřit pomocí toho Bčka. Jo. Tohle to všechno budou nějaký funkce B. A pojďme teď počítat, jaký budou. Takže ta integrace se nám už docela pěkně rýsuje. Potřebuji spočítat těchto 9 integrálů, z nich pak těch 9 vnějších, dosadit do pravé strany Fokerovy Plancovy rovnice. A na to, abych spočítal těchto 9 integrálů, jsem potřeboval ty delta GK, delta GL, ty mám tadyhle už vypsaný. A teď potřebuji poslední věc, tohle to všechno přepsat do těch Bček, přes který integruji, aby se ty integrace daly provést. Nepíšu tam meze, odkud kam budu integrovat, mohl jsem je ale napsat. Úhel fi mi bude běhat od 0 do 2 pi a ten parametr b mě bude běhat od B0 do Debajovské vzdálenosti. Proč tam nemůžu vzít čelní srážky? Protože by to bylo ve sporu s tím Taylorovým rozvojem, který jsme udělali. Tam musíme mít malé změny rychlostí, takže ty čelní srážky musím vyházet. A proč tam nemůžu vzít srážky se záměrným parametrem větším než lambda d? No, protože takové srážky už nejsou srážky, tam už to má kontinuální chování. Jo, takže takhle. Tam máme ještě přes ty meze integrace. Jo? Čili integrace přes phi bude od 0 do 2 pi, integrace přes b bude od b0 do lambda b. Tak. Takže abychom tohle napsali jako funkce b, no tak si musíme pomoct tím rozpadovým zákonem, že jo, b se rovná, nebo rozpadovým, rozptylovým zákonem B se rovná B0 kotangens chi půl. No jo, ale já tady nemám ani kotangens, mám tady sinus, kosinus všude. Tak to musíme převést na kotangenty.
A co hůř, v Rostinovém zákoně mám chý půl a tady mám úhel chý. Že jo? Takže když se vypořádám s těmito dvěma věcmi, tak v principu budu schopen z tohohle toho zákona spočítat, kolik je sinus a kosinus, dosadit tam a budu to mít pomocí Bček a pak už můžu integrovat. Jo, čili toto je teď náš lokální cíl. Tohle, co budeme dosazovat do té integrace, označme to jednička, musíme přepsat do Bček, abych to mohl dosadit do těch integrálů. Jo, čili tento malý cíl si teď kladu a půjdeme na to. Takže začneme sínem chý, který tam všude je. Sinus chý. No tak, sinus dvou chý je dvakrát sinus chý kosinus chý. To jsme určitě všichni viděli. Takže když ten úhel s polovičním, tak sinus chý bude dvakrát sinus chý půl kosinus chý půl. Či to je první krok, jak se přiblížit tomuhle vzorečku, že to bude mít v polovičních argumentech alespoň. Jo? Ale to ještě není všechno. Takže dvojku necháme žít. Sinus napíšeme jako odmocninu ze sinu na druhou chý půl. Kosinus jako odmocninu z kosinus na druhou chý půl. Což může být konec konců jedna odmocnina. A sinus na druhou napíšu jako 1 lomeno 1 lomeno, myslím tenhle ten trik, že už jsem s vámi někdy dělal. Kosinus na druhou, ne, tam není plus, tam je krát. Tak je to pravda, co jsem napsal? Prosím. No to bych musel mít rozptylový úhel 0 a to asi, že by ta částice nějak prošla, to asi nehrozí, ona interaguje, že jo. Jo, to já bych, nulu bych vyloučil. Tak, tyhle ty jedničky napíšu jako sinus na druhou plus kosinus na druhou. Je to docela standardní postup, jo, proto to takhle dělám. A myslím, že jednou jsem ho s váma už dělal. U nějaké příležitosti. Krát jedna lomeno sinus na druhou chý půl plus kosinus na druhou chý půl lomeno kosinus na druhou chý půl. A teď, když to tadyhle vydělíte, tak tady dostanete jedničku a tady ten kotangens, který potřebuji do toho rozptylového zákona. Jo? Takže to bude vlastně dvakrát odmocnina 1 lomeno 1 plus kotangens na druhou chý půl krát 1 lomeno, a tady dostanu kosinus proti kosinu jednička, plus 1 lomeno kotangens na druhou chý půl. Jo? A to jsem chtěl, to mi přijde na kotangent, jenom je to nějaký takový neuspořádaný, tak to nějak uvedu na společný jmenovatel nebo něco s tím provedu. Tak asi tohle to vynásobím kotangens na druhou chý půl. Takže dostanu tady kotangens na druhou chý půl lomeno 1 plus kotangens na druhou chý půl to celý na druhou. Jo, jedno bude odsuť a druhý bude odsuť po přenásobení toho kotangentu. Odmocním, protože v tom úhlu rozptylu jsem nějakým základním kvadrantu a ty velké strážky vylučuju, tak to bude dvakrát kotangens chý půl lomeno 1 plus kotangens na druhou chý půl. Takže máme zjištěno, co máme psát místo sínu chý. Tak to bude dvakrát, anebo pojďme to ještě dotáhnout dál na této tabuli.
Či sinus chi je takhle přepsaný do kotangenský půl, ano? Ale kotangenský půl, to je B ku B0 v tom rozptylovém zákonu. Lomeno 1 plus B ku B0 na druhou. Takže když to celý vynásobím B0 na druhou, tak budu mít 2B B0 lomeno B na 0 na druhou plus B na druhou. Či to jsme chtěli, ten sinus převíst na B, abych to mohl integrovat. Takže máme první parciální výsledek. Sinus chi je 2B B0 lomeno B0 na druhou plus B na druhou. Tak já tady odmažu to, co není třeba. A teďko stejným mechanismem musíme spočítat kosinus chi. To pak dosadíme do těchto vztahů, do jedničky a pak do těch integrálů můžeme integrovat. Tak. Že na této tabuli budu provádět výpočty. Tak jdeme počítat, kolik je kosinus chi. Tak bude to velmi podobné, akorát pro dvojnásobný argument kosinus dvou chi je kosinus na druhou chi méně sinus na druhou chi. Takže udělám-li poloviční úhel, budu mít kosinus chi je kosinus na druhou chi půl minus sinus na druhou chi půl. A tady není co odmocňovat, rovnou to přehodím jedna lomeno, prosím. Jo, asi by to šlo, ale tím, že tady nemusím odmocňovat, tak tady je to v podstatě úplně hned. Jo, určitě by to taky šlo. Když už mám kosinus, tak bych šel i sinus. No. Já tady nevím, co je rychlejší. Jako tohle to není, já to už napíšu docela rychle. Když to uděláte jedna lomeno, tuhle tu jedničku napíšete jako kosinus na druhou chi půl plus sinus na druhou chi půl lomeno kosinus na druhou chi půl minus, a tady je to totéž, jedna lomeno kosinus na druhou plus sinus na druhou lomeno sinus na druhou. Tak dostanete 1 lomeno 1 plus, tady je tangens na druhou, což je 1 lomeno kotangens na druhou chi půl, minus 1 lomeno, a tady bude 1 plus kotangens na druhou chi půl. Takže to, když uvedeme, na společný jmenovatel, tak tam bude 1 plus kotangens na druhou chi půl. Z toho druhého tam je minus jednička. A z toho prvního ten musíme vynásobit kotangens na druhou chi půl. Tak, a je to hotový. Jo, ale máš pravdu samozřejmě, že by to šlo, když už znám sinus, tak napíšu kosinus jako odmocněna 1 minus a dostal bych to stejně. No a teď ten kotangens je B ku B0. Takže to celý vynásobím B0 na druhou všechno. Takže budu mít B na druhou méně B0 na druhou děleno B na druhou plus B0 na druhou. Jo, takovou formulku. Takže kosinus chi je B na druhou méně B0 na druhou děleno B na druhou plus B0 na druhou. Tak já si to zkontroluju.
Aby jsme nepočítali dál s nějakým nesmyslem. No, výborně, vyšlo mi to. Takže jo. Tak teďko teda další postup je jasný. Vezmeme sinus a kosinus, narveme sem a tohle narveme do těch integrálů, ty spočítáme, a pak to narveme do těch vnějších integrálů, ty spočítáme, a pak do pravé strany Fokerovy Plankovy rovnice. Jo? Čili budeme se teď už postupně vracet. Teď jsme ten problém rozmělnili nejvíc, co to šlo, a teď už půjdeme zpátky. Takže já si na to smažu tuhle tu druhou tabuli. První krok teda je, že ty kosíny síny dosadím do jedničky, takže delta G1 bude G krát sinus chi 2BB0 lomeno B0 na druhou plus B na druhou. To je asi dobrý. Kosinus fi. Takže to je delta G1. Delta G2 bude to samý, ale bude tam sinus fi. To fi je pořád ten azimutální úhel, ale v rychlostním prostoru. Všechno je to rychlostní prostor, jo, ve kterém pracujeme. A delta G3, tak to je minus G, nebo ne, G krát kosinus chi bez jedný, kosinus chi B na druhou méně B0 na druhou, lomeno B na druhou plus B0 na druhou bez jedný. Takže tady to bude chtít asi nějak upravit na společný jmenovatel. Tak a teďko tady bude tedy B na druhou méně B0 na druhou méně a na společný jmenovatel B na druhou plus B0 na druhou. Takže Bčka se odečtou a dostaneme tam, že to je méně 2G B0 na druhou lomeno B na druhou plus B0 na druhou. Tak, já se zkontroluji. Jo, dobře, to je. Takže máme vše, co je třeba dosadit do těch integrací. Tady z tohohle chaosu, teda jestli už to máte popsaný, tak to zkrátím, že vymažu ty mezi výpočty a tohle to sesunu sem za rovnítko, abychom to měli. Méně 2G B0 na druhou lomeno B na druhou plus B0 na druhou. Tak, takže tohle to jsou vyjádřený delta G1, delta G2, delta G3. No a teďko už bych mohl v principu tyhle ty delty dosadit do těch gamma k xi k l, čili to je další, co nás zajímá, a počítat. Tak buď to udělám bezmyšlenkovitě, což můžu, a pak opravdu budu počítat těch 12 čísel, jo? A nebo se zamyslím nad tím, jaké jsou tam symetrie. Já na vstupu mám vektor G a na výstupu mám gamma K a xi K L, čili víceméně gamma a nějaké dvouindexové xi. Navíc to xi K L, když se podíváte, jak bylo zavedený, tak je symetrický v KAL. Jo? Čili to ksi KAL je rovno ksi LK.
jak se stavit z výstupu, který je vektor, ze vstupu, který je vektor, výstup, který je taky vektor, no, tak tam není jiná možnost, než že to gamma, který hledám, bude A krát G, co se týče směrových závislostí. Jo. Samozřejmě ta konstanta A může být funkcí toho G, té velikosti, a taky bude, protože ta se nemění při té srážce, to je parametr srážky. Ale směrově to gamma by mělo být úměrný tomu G, až z vektoru dělám vektor. Ne? No jo, teď. I tady mám vektor, že jo? Jako výsledek té integrace má být vektor. Já na vstup dám vektor a po všech těch transformacích na výstupu mám jít taky vektor. Jo? Či nemůžu z toho udělat, když mám jednu dimenzi, nemůžu z toho udělat otočený. Jo? Či musí si být úměrný. No. Teď ona ta závislost je po složkách, to je vidět, že jo. Jo, ale je to všechno lineární, že jo. Potom to ksíká L. A kdybych to napsal ne v šipkách, tak gamma K bude tedy nějaký AGK. A to ksíká L musím z toho vstupu sestavit něco symetrického, že jo. A to je zase možný dvojím způsobem, buď to tam bude B delta KL, což je symetrický, anebo C GKGL. Jsou všechny symetrické kombinace, které mám k dispozici. Takže ve výsledku, abych zjistil v obecní souřadnicové soustavě, jaký je výsledek, tak v mé speciální soustavě stačí nějak zajistit, že spočítám ty konstanty A, B, C. Samozřejmě to A může být funkcí G, B může být funkcí C, může být funkcí G. G je velikost změny rychlosti, která se při srážce zachovává. To je konstanta v určité integraci. Že na konstantě to záviset může. A co se týče směrových závislostí, tam jsem tou symetrií toho problému silně omezený. A výsledek je, že teda z těch 9 integrací stačí počítat 3. A pojďme teď zjistit, který 3 bych tak měl počítat. Čili v mé souřadnicové soustavě. Jak já jsem jí volil? E3... A tady mířil ten vstupní vektor. Jo, ten výstupní, ten je skloněný samozřejmě. Ten vstupní vektor, když mě míří v E3, v té mé lokální soustavě, kterou jsem si vymyslel, tak gamma 1 bude A krát G1 bude 0, gamma 2 bude A krát G2 bude 0, gamma 3 bude A krát G3 a G3 je rovno přímo G. Takže, abych zjistil konstantu G, konstantu A, stačí spočítat integrál gamma 3 a vydělit ho Gčkem. Tak, jak to bude s těma ksíčkama? Ksí 1,1 bude B plus C, G1. G1 to jsou nuly. Jo, G1 jsou nuly. Máme preferovanou soustavu ve třetí ose. Ksí 2,2 bude B plus C, G2. G2 jsou taky nuly. A ksí 3,3 bude B, delta 3,3 to je jednička, plus C, a tady bude G3 krát G3, C, G3 na druhou, ale G3 je G v té naší soustavě, plus C, G na druhou.
Kdybych se vykašlal, prosím vás, na ten úhel fi, tak bych měl delta G2 rovno 0 a dostal bych z ksi 1, 1, že je B, a z ksi 2, 2, že je 0 a že B je 0. Dostal bych spor, jo? Což není dobře. Ten úhel fi tam nemůže opomenout. Musí v těch integracích být. Jo? Aha. Když se podíváte na tu integraci ksi 1, 1, no tak to Bčko můžu počítat z integrálu ksi 1, 1 nebo z ksi 2, 2, to je úplně jedno. A nebo jako aritmetický průměr obou dvou, jo. Protože z toho ksi 1, 1, tam je delta G1 kvadrát, tam bude kosinus na druhou fi, tak buď můžu integrovat kosinus na druhou fi, což mi vejde na jednu polovinu. Nebo z ksi 2, 2, tam budu integrovat sinus na druhou fi, což mi půjde taky na jednu polovinu. A nebo udělám součet obou a budu tam mít kosinus na druhou plus sinus na druhou a to mi dá jedničku. Jo, bude to nejrychlejší, ta integrace. Čili navrhuji, aby jsme A počítali z gamma 3 lomeno G a B, aby jsme počítali jako aritmetický průměr ksi 2, 2 lomeno 2. No a C už je jasný. C bude z té poslední rovnice ksi 3, 3 minus B lomeno G na druhou. Takže fakticky, kolik integrál musíme spočítat? Gamma 3, ksi 1, 1 plus ksi 2, 2 a ksi 3, 3. Tři integrace budeme dělat. Jo, z těch 12 jenom 3. Tím získám ty konstanty A, B, C a tím zjistím obecný tvar toho gamma a xi v obecné soustavě souřadnicové ze symetrií. Tak teďko nevím, kudy začít a co smazat, protože smazat nemůžu nic. Smazat můžu ty kosíny, síny, to už nepotřebuju. Tenhle obrázek nepotřebuju. ABC potřebuju. Tohle to asi ne. No někde si prostě vyboxovat musím na výpočty. Tohle potřebuji. No tak jo, takže začneme počítat to gamma 3. Aby jsme zjistili konstantu A. Gamma 3 rovná se. Tak tady je definice. Či delta G 3 krát G pokračuje to B, D, B, B, fi. Za delta G3 tam dosadíme. Delta G3 máme tady. Méně 2G. B0 na druhou lomeno B na druhou plus B0 na druhou. DB. DFi. A tady jsme zapomněli tohle byl ještě. Tak, nádhera. Takže vypakuju ven z té integrace všechno, co nepotřebuju. Mínus. Dvojku si tam nechám kvůli substituci. Ale to Gčko může jít pryč. To B0 na druhou může jít pryč. Gčko je velikost změny rychlosti a ta se při srážce nemění, to je konstanta. Takže tady ven. No a zbývá nám v té integraci integrál 2B lomeno B na druhou plus B0 na druhou DB DFi. Fi tam nikde není, takže přes něj přeintegruji, to mi dá 2π méně 2π B0 na druhou G integrál 2b db lomeno b na druhou plus b0 na druhou od b0
do lambda d. To už je integrál upočítatelný. Nicméně ta spodní hranice b0, ta tam byla vlastně jenom proto, že jsem kvůli tomu Taylorovu rozvoji musel vyloučit ty čelní srážky, aby ten Taylorův rozvoj platil. Ale příspěvek mezi nulou a b0 k tomu integrálu je strašně malej. Jo. Když to budeme integrovat od nuly, tak sice se budeme protivit tomu předpokladu, že delta v je malé, ale matematicky se nic nestane, protože tenhle ten integrál je číselně nepatrně odlišný od toho, když to vezmu od nuly. To nám tam téměř nepřispěje. Je jedno, jak to počítat. Buď to tam nechám tyhle ty meze, spočítám to a stejně pak řeknu, lambda d je podstatně větší než b0 a zanedbám to. A nebo to rovnou budu integrovat od nuly. Jo. Čili já to tady nahradím méně 2pi b0 na druhou g integrál od nuly do lambda d 2b db lomeno b na druhou plus b0 na druhou. A ještě jednou vysvětlím tu filozofii. Tyto dva integrály se číselně od sebe liší velmi málo. Takže já fyzikálně musím spočítat integrál od b0 a nesmím tam mít ty malé hodnoty, protože mi to bránilo Taylorovu rozvoji. Ale matematicky, když tam přidám ty malé hodnoty, tak výsledek toho integrálu se změní zanedbatelně. Či přidám tam i ty nízké hodnoty a výsledek to neovlivní. A tohle to vede na logaritmickou substituci, takže b na druhou plus b0 na druhou dosadíme, že je nějaký éta, takže je to méně 2pi b0 na druhou g, čili 2b db rovná se d éta, takže tam bude integrál d éta lomeno éta. Takže je to méně 2pi b0 na druhou g logaritmus b na druhou plus b0 na druhou. A dolní mez bude buď to 0 nebo b0, podle toho zda jsem to tam přidal, ten zanedbatelný kousíček do lambda d. Připomínám, že lambda d je podstatně větší než b0. Tak. Takže méně 2pi b0 na druhou logaritmus. V horní mezi tam bude lambda d na druhou plus b0 na druhou. A v dolní mezi tam bude b0 na druhou. Říkal jsem, že lambda d je podstatně větší než b0, takže tady nechám jenom lambda d. To na druhou předsunu před integraci, takže máme méně mi 4pi b0 na druhou g ln lambda d ku b0. To je naše konstanta A. Toto, co nám tady vzniklo, se nazývá Coulombův logaritmus a většinou se značí ln lambda. Je to podíl Debajovské vzdálenosti ku záměrnému parametru pro 90 stupňů. Takže máme první z těch konstant, což je výborný. Jenom nevím, kam si ji poznamenám, už všechno potřebuji. Tady je takový nevyužitý prostor. Čili A se rovná méně 4pi b0 na druhou g ln lambda, kde to lambda je lambda d ku b0. Prosím. Jo.
Jo. A já zatím počítal gamma 3, ano. Takže když to s tím vydělím. Juknu, to je dobrá poznámka. Tady někde budu mít výsledný ABC. Tady mám akorát chaos, ne ABC. Jo, tadyhle je. Aha. Tak to Gčko by tam mělo. Mělo by tam to Gčko zůstat, ale takže by tam mělo být někde G na druhou možná. Tak kde ten výpočet začínal? Delta G3 má v sobě Gčko. Jo. Delta G3 má v sobě Gčko, ano. Takže ta integrace, která začala tamhle. Tak jedno Gčko je z toho tady odsud bylo. Vidíte ho, jo? A za to delta G3 mě tam přibylo ještě jedno Gčko. Takže G na druhou všude. Tak, takže ještě jednou to projdeme. Gamma 3 je delta G3 G, B, D, B, D, Phi. To delta G3 mi sem přinese jedno Gčko a tady druhý Gčko je z té pravděpodobnosti. Či dohromady G na druhou, to vytknu ven a všude dál už se mi venku veze G na druhou. A pak si měl pravdu v tom, že ta konstanta A se podělí G, čímž mi z G na druhou se stane G. A tím jsem měl i pravdu já, že takhle ten vzoreček výsledně je. Jo? Protože dvě chyby se mi eliminovaly. Jo, či toto je správná hodnota konstanty A, já si ji pamatuju, takže vím, že to je dobře, proto jsi mi překvapil. Ale chybka byla tady, že jsme teda na jedno G zapomněli u toho gamma 3. Jo? Takže myslím si, že A máme hotový, tak pojďme na výpočet konstanty B. Tak tady si udělám životní prostor. A je to pryč. No. Už se nedá nic, jak mi to pak nadiktujete. Takže konstanta B bude ksi1,1 plus ksi2,2 lomeno dvěma. Tak to bude jedna polovina a ksi1,1. Tak, to máme kde? Tady delta G1, delta G1. Čili delta G1 na druhou. Podobně za to ksi2,2. Tam bude delta G2 na druhou. A teď to pokračuje dál. G, B, D, B, D, Phi. Jo, je to půlka x 1, 1, x 1, 2. Tohle to je x 1, 1, tohle to je x 1, 2. Tu půlku už jsem rovnou vypakoval ven. Tak teď tam dosadíme. Jedna polovina integrálu. Zase to kontroluji, aby tam nezmizelo nějaký Gčko, protože pak by byl ve finále těžký problém. Jo? Ve finále nám nesmí chybět jediný G. Takže tohle dávám na druhou. Jo? Delta G1 na druhou. Takže tady je G na druhou. Pak tady bude 4B na druhou B0 na druhou. Lomeno B0 na druhou plus B na druhou. To celý na druhou. Kosinus na druhou fi. A tenhle druhý čin bude úplně totéž, ale se sinem na druhou fi. Mohl jsem to B klidně počítat z toho ksi 1,1,
Ale pak bych musel integrovat ten kosinus na druhou fi, na což jsem moc línej. A nebo jsem to mohl počítat z toho ksi 2,2 a pak bych musel integrovat ten sinus na druhou fi. Já jsem udělal záměrný aritmetický průměr, abych nemusel integrovat nic, protože ty kosinusy mi tady vybijou a to d, integrál dfi mi dá 2 pi, to je snad vidět, jo? Takže vypakuju ven všechno, co se nebude integrovat a rovnou už udělám integrál přes dfi, který mi dá 2 pi. Ano? Čili ven půjde 2 pi, tahle ta polovina. Co se týče gček, tak aby jsme nedopadli jak minule. Tady je g na druhou, tady je g, dohromady g na třetí. Pak je tady nějaká čtyřka. Tu možná budu potřebovat do nějaký substituce. Zatím nevím, tak ji radši dám ven. Ať b0 na druhou to určitě potřebovat nebudu v integraci. A to je všechno vlastně. No tak jo, tak a teď mi tady zbyde integrál. B na druhou a tady je b. B na třetí lomeno. B0 na druhou plus b na druhou to celý na druhou. DB. Takže to je složitější integrál, než byl ten předchozí. Ne zase o moc. A zase můžu koketovat s tím, že to můžu integrovat od B0 do lambda D, ale ten příspěvek od té nuly je malej, takže tady dáme vlnovku do lambda D. Ale vůbec nic by se nestalo, kdyby se to integrovali od B0. Jo? Ten v tom výsledku by to bylo stejný, než pak udělám, že lambda D je podstatně větší než B0, stejně to zanedbám to B0. Takže stejně za ně dosadím nulu. Jo, až tam pořád budou vycházet... Tam budou pořád, máme to i s hudbou, tam budou pořád vycházet kombinace po té integraci lambda D na druhou plus B0 na druhou a vy předpokládáte, že tohle je podstatně větší než to B0, takže tam stejně necháte to lambda D jenom. A tím efektivně to B0 tak jako tak položíte rovný nule. Jo? Či i kdybyste to integrovali od B0, tak tam výjdou takovýhle výrazy a pak to B0 zanedbáte. Takže já to rovnou frkám od nuly, abych si ušetřil tady ty práce potom. No tak jo, no tak půjdeme integrovat. No. Co mi zbývá? Tak nějakou substituci. Tak b na druhou plus b0 na druhou napíšu, že je éta. Čili 2bdb je d éta. Takovouhle substituci provedu. Tak a tady už mám 8 pi lomeno dvěma. To jsou 4 pi. A jednu dvojku, tady budu potřebovat to 2BDB, no tak tu si tam přidám. Ne, nechme to takhle. Ať s tím nešachuju moc. Tady dvojky zkrátím, tady necháme čtyřku. 4G na třetí, B0 na druhou. Jo, to je to před tím integrálem. Co tam chybí? I, pi. Pí. Tak, snad jo. 4 pí, g na třetí, p na druhé, všem nic nechybí. Tak, tady máme integrál b na třetí. Tak jedno to b, tady mám b, d, b, je d, e, ta půl. Takže tady budu mít jednu polovinu d eta, k tomu jsem použil jedno z těch b na třetí. Pak je tam ještě b na druhou. Jo. Tak to vyjádřím odsud jako eta minus b0 na druhou. Je to vidět, ten čitatel? B na třetí si roztrhnu jako b krát b na druhou. B použiju bdb do toho diferenciálu. A to b na druhou vyjádřím jako eta minus b0 na druhou. No a dole je to trivka, tady je to, to co jsem substituoval, eta na druhou.
Takže se to rovná. Teď už netuším, kde bych měl pokračovat. No tak tady je vpravo si vyboxu, prostě sem budu pokračovat. Či tahle ta polovina místě 4π udělá 2π. G na třetí. B0 na druhou. A teď tohle, když budu integrovat, tak co budu dostávat? Tak ten první člen je éta ku éta na druhou, to je d éta ku éta, to půjde na logaritmus éta. Jo? Je to vidět? Éta ku éta na druhou mi vede na logaritmus éta. Pak je tam mínus. A tady bude něco algebraického, co mě nějak moc nezajímá, ale bude to teda B0 na druhou, éta na druhou dole, čili po integraci éta na méně druhou mě dá, když integruji, tak tam přičítám jedničku, éta na méně první a otočí se mi znamínko, čili plus B0 na druhou lomeno éta od někud někam. Takže teď se vrátím k původní proměnný. 2π g na třetí b0 na druhou logaritmus b na druhou plus b0 na druhou plus b0 na druhou lomeno b na druhou plus b0 na druhou. A teď ty meze. Horní mez je jasná, to je debajovská vzdálenost. A dolní mez je úplně jedno, zda tam dosadíte 0 nebo b0, protože to lambda d je podstatně větší než b0. A všude, když za b dám lambda d, no tak tady bude lambda d na druhou plus b0 na druhou a stejně na to b0 se vykašlu ve finále. Jo? Takže jedno, zda tam dosadím teďko 0 nebo b0. Je to úplně to tež. No tak to máme hotový, ne? A tady se mi zdařilo získat takhle prostor pod tím, že můžu pokračovat, což je dobrý. Takže když tam budu dosazovat horní mez a dolní mez, prosím vás, tak máme velké záměrné parametry, ty malé vynecháváme, že jo? Nebo ty malé jsou prostě zanedbatelné. A tahle ta funkce, ten logaritmus je z B rostoucí, že jo? Čili to je rostoucí funkce. Tahle funkce z B je jako 1 lomeno B na druhou. To je velmi klesající funkce. Čili z těchto těch dvou členů naprosto dominantní je ten první člen. Na ten druhý se můžu taky vykašlat. Můžu tam dosadit a zjistit po dosazení, že je zanedbatelný. Ale je to vidět už teďko. Ty Bčka, když jsou veliký, ty záměrný parametry, a my musíme mít veliký, my nemůžeme mít ty čelní srážky, tak tento člen je dominantní, ten logaritmický, a tento člen mi ubývá jako jedna ku B na druhou. Či ponechme jen ten logaritmický člen. 2pi g na třetí, b0 na druhou, ln v horní mezi, lambda d na druhou plus b0 na druhou, v dolní mezi, buď tam dám b0 nebo 0, to je asi jedno. Teďko lambda d je podstatně větší než b0, či tady na to b0 se můžu vykašlat. 2pi g na třetí b0 na druhou ln lambda d na druhou ku b0 na druhou. To na druhou dám před. Logaritmus 4pi g na třetí b0 na druhou ln lambda. Takže máme konstantu b. A kde pak, kde já mám a? Tady. Takže si sem takhle poznamenáme, že už jsme získali B jako 4π
B0 na druhou, to začíná stejně. G na třetí, ln lambda, akorát to má jiný znamínko a jinou mocninu G. Jo? Prosím, ty mocniny G pak budou podstatný. A nezapomeňte, že to není finále. Jo? Protože to B0, já nevím, někde to bylo napsané, ale už není, to B0 je totiž Q alfa Q beta děleno 4 pi epsilon 0 mi G na druhou. Čili tohleto B0 mi tam ještě vnáší závislost 1 lomeno G na druhou. Či tady v tom případě to bude 1 lomeno G na čtvrtou, či celý to Ačko se ve finále chová jako 1 ku G na třetí. A tady v tom případě to bude B0 na druhou, to bude děleno G na čtvrtou, takže tady se bude chovat jako 1 ku G. Jo. Takže není to ještě finále v těch konstantách. Tak a já zase, než půjdeme dál, tak si zkontroluji, jestli mám dobře konstantu B. Ne, na třetí. Jo, tady je ta chyba způsobená tím fíčkem. A máme to dobře. A zbývá poslední konstanta, pak uděláme přestávku C, jo? Aby tohle to bylo hotové. A to je ta, co jsem jí smazal. Takže já to vymyslím znova. Xi KL je B delta KL plus C GK GL, ano? Takže Xi 3,3 se bude rovnat B plus C G na druhou. Jo? No a teďko bych mohl počítat ten integrál Xi 3,3. A nebudu vás napínat, zkuste si to doma, nebudu to počítat, je to stejný jako ty první dva integrály. Ale nevyjde tam ta logaritmická závislost tady. Jako v jediném z těch integrálů tam nevyjde ta logaritmická závislost. Vyjde tam jenom ta mocniná závislost 1 lomeno b na druhou. To je to, co jsme zanedbávali. Takže pakliže to budeme konzultovat s těmi ostatními členy, tak musíme si přiznat, že to Xi 3,3 ten integrál je zhruba nulový. Nemá ten podstatný logaritmický člen. Jo? Zkusme si to, kdybych to dělal, mně se do toho moc nechce, Xi 3,3. Kde to máme? Tadyhle. Xi 3,3, tady bude delta G3 na druhou v té integraci. Když tam dáte delta G3 na druhou, tak tady vám vyjde tohle na druhou a dostanete jen mocninnou závislost. Nebude tam žádný logaritmický člen. Jo? Či po té integraci, s tím jsme hotoví raz, dva, je tam jenom mocninná závislost 1 lomeno B na nějakou mocninu. Takže vůči všem ostatním výsledkům tam není ten podstatný logaritmický člen a vůči všem ostatním výsledkům se to chová jako nula. Proto se s tím nechci počítat. Takže výsledek je, že 0 se zhruba rovná B plus CG na druhou, takže C se zhruba rovná minus B ku G na druhou. Takže Cčko bude minus 4 pi B0 na druhou G ln lambda. Takže máme všechny tři konstanty, tím pádem známe všechny ty tři vnitřní integrály a po přestávce s tím můžeme dál pracovat a dál fungovat. Je to všechno spoustu odhadů, že jo, a fyzikálních citů, který ten Marshall Rosenblatt musel mít, když to dělal, aby se to dostal do těch jednoduchých tvarů, které jsou přehledné. Ale tak to ve fyzice je, že jo, vy nemůžete tu Fokerovu Planckovu rovnici vzít s pravou stranou, která je striktní, to byste museli udělat ale v rozvoji prostě do dalších řádů, že jo. Takže jestliže děláme nějaká zanedbání a aby ta zanedbání byla platná, tak tam prostě musí být ta Debajovská vzdálenost větší než to B0. No tak potom můžeme i ty logaritmické členy preferovat oproti těm algebraickým, který klesají z B.
A pak teda ten výsledek je takhle mimořádně jednoduchý. A teď už vlastně tu největší dřinu máme za sebou, teď budeme sklízet jenom ovoce, jo, dosadíme to tam. A dnešní přednášku tu doženu k těm rozemblutovým potenciálům a příští přednášku si vezmeme nalétávající svazek distribuci, terč bude maxwellovský rozdělení a opravdu spočítáme i ty vnější integrály, tyhle msty, jo, přes maxwellovský terč. Takže máme všechny tři konstanty, tím pádem známe to gamma k, který je a krát gk, takže když tam dosadíme, tak je to méně 4 pi b0 na druhou. G vln lambda, to jsem myslel za to A, krát GK. Tak a když si rozepíšu, kolik je to B, kolik je to Gčko, to Gčko, ne, to B0, když rozepíšu, B0 je Q alfa Q beta lomeno 4 pi epsilon 0 mi G na druhou, tak ta závislost na Gčku bude 1 lomeno G na třetí, je to vidět, jo? A i tu znamínkovou závislost si do toho dám, či to bude vlastně nějaká konstanta, zatím to nebudu asi vypisovat, nebo jo, nebo to vypíšu, že nic neskazíme, je 4 pi. Q alfa, Q beta na druhou, lomeno, tady bylo 4 pi, tamhle bylo 16 pi na druhou, když je to na druhou, takže 4 pi mi tam zůstanou. Epsilon 0 na druhou, mí na druhou. Ln lambda, tohle minus umažu. A ta funkční závislost je méně GK ku G na třetí. To je to nejdůležitější. Tohle to všechno předtím jsou buď to konstanty, nebo pomalu se měnící funkce, logaritmické funkce. Tak prosím, vidí to všichni, jak jsem tam dostal tu funkční závislost. Samotný to B0 je 1 ku G na druhou. Jo? Čili B0 na druhou je 1 ku G na čtvrtou. G proti G na čtvrtou méně GK ku G na třetí je funkční závislost. Tak a u toho ksíka L, tam zase bude nějaký konstantový balast, který nebude tak důležitý. B delta KL plus C GK GL. Ta konstanta C se liší od Bčka o znamínko a G na druhou. Takže to bude vlastně B krát delta KL minus GKGL ku G na druhou. Jo, dosadil jsem tam, že C se rovná minus B ku G na druhou. No a teď tam narveme to B. Takže Bčko je 4 pi B0 na druhou, G na třetí, ln lambda, krát delta KL méně GK GL, tak to tady to uvedu na společného má jmenovatele, lomeno G na druhou, G na druhou delta KL. A teďko ta závislost na G, ta bude dána tím B0 na druhou, že jo? Je to vidět, ne? Takže to, když tam zase dosadím, tak 4 pi se mě požerou. Tady bylo taky 4 pi B0 na druhou, čili to je úplně to samý. Q alfa, Q beta,
na druhou lomeno 4pi epsilon 0 na druhou mi na druhou ln lambda. A teďko, co se týče těch gček. B0 má 1 ku g na druhou, B0 na druhou má 1 ku g na čtvrtou, g na třetí proti g na čtvrtou je 1 ku g, či sem do mě přijde ještě 1 ku g. Takže dohromady tady bude g na třetí, g na druhou delta kl méně gk gl. Či tohleto je ta závislost, která mě zajímá, předtím jsou konstanty. Tak, pojďme si zase tenhle ten mezivýsledek tady přepsat. To je výsledek tedy těch vnitřních integrálů. Gamma k je tak já bych to mohl nějak možná nazvat, ale ne, napišme to tak, jak to tam bylo. Q alfa, Q beta na druhou takhle. Jenom to opíšu. Nebudu kouzlit s označováním. CKL. Jo, moment, ale tam znamínko mínus, jo, a to jsem dal sem. Dobrý. A CKL je tadyhle, či začíná to stejně. Q alfa, Q beta na druhou, 4 pi epsilon 0 na druhou, mí na druhou, ln lambda. A tady máme G na třetí, G na druhou, delta KL méně GK GL. Tak. Takže to je těch 12 čísel, které jsme hledali. Už je máme všechny. Takhle jsou napsané v obecní souřadnicové soustavě. My jsme zvolili souřadnicovou soustavu jenom pro ten výpočet, aby jsme zjistili ty konstanty A, B, C. Ale ten zápis přes ty symetrie, že to je A krát GK a tohle je B delta KL plus C GK, GL, ten je obecný, nezávislý na souřadnicové soustavě. Čili tento výsledek je nezávislý na souřadnicové soustavě. No a teďko je to jasný. Takže já tady odsud už můžu smazat z toho hlavního rámečku tohle, to už máme hotový. To jsme si integrovali. A teď ten výsledek bychom měli dosadit do těchto z těch integrálů. Jo? Ale já to předtím ještě budu trošičku upravovat, než to udělám. Takže pojďme na úpravy tohoto rámečku těch gamma k a xi k. Jo? Za tím účelem si zkusme udělat takový tři pomocný vztahy. První pomocný vztah, nebo A třeba, si spočítáme, kolik je DG podle GK. B si spočítáme, kolik je D podle GK z 1 ku G. A za třetí si pak spočítáme, kolik je druhá derivace podle GK, podle GL z G. Jo, takovýhle tři pomocné věci si předpočítáme a uvidíme, že budou užitečný, protože budou kopírovat ty funkční závislosti v těch gamma axí. Tak jdeme do toho. Tak to první. DG podle GK. No tak buď to můžu dělat tak nějak dřevorubecky, že G je odmocnina G1 na druhou plus G2 na druhou plus G3 na druhou DG podle GK. No tak derivace vnitřní funkce, tak když to bude jednička, tak mi to vybere 2G1, když dvojka 2G2, když trojka, tak 2G3, čili tady bude 2GK.
To je derivace vnitřní funkce a vnější funkce 1 polovina 1 lomeno tou odmocninou. Je to tak? Takže dvojka s půlkou se sežere, dostaneme gk lomeno tou odmocninou, což je gk ku g. Čili odpověď na první otázku, kolik je dg podle gk, tak je to gk ku g. To je odpověď na první otázku. Kdybyste to nechtěli dělat takhle dřevorubecky, tak si napíšete, že g na druhou je gk, gk, přes k se sčítá, uděláte z toho diferenciál, 2g, dg je 2gk, dgk, spočtete si diferenciál dg, je gk ku g, dgk. A jsme hotoví, protože když mám diferenciální formu, tak tady je g1 ku g, dg1 plus g2 ku g, dg2 plus g3. To můžeme se takhle vypsat. Ale nemusím. Tak u té diferenciální formy je jasný, že tohle musí být dg podle gk. Jo, to je standardní zápis diferenciální formy. Takže dg podle gk je gk ku g. Což je stejný výsledek jako přímým výpočtem. Dobře, takže Ačko jsme si zjistili, jdeme na Bčko. Jdeme na Bčko. No tak jo. Takže D podle GK 1 ku G. Tak to je jakoby G na minus první. Takže to je méně 1 ku G na druhou. To je derivace vnější funkce. DG podle GK to je derivace vnitřní funkce, jo, vnější, vnitřní. Vidíte to G na méně první zderivuju, to je méně 1 ku G na druhou a pak zderivuji to Gčko. A tohle to je to lema A, který jsme dělali předtím. Čili to je méně 1 ku G na druhou GK ku G, což je méně GK ku G na třetí. Takže mám už odpověď i na otázku 2. Tato derivace je méně gk ku g na třetí. Všimněte si, že to je přímo v tom gamma k. Jo, to je ta kombinace, která je v tom gamma k. Či ta pak takhle inteligentně přepíšeme pomocí těchto lemátek. No a pojďme spočítat ještě to Cčko, tu poslední otázku, kolik je takováhle zrůdnost. Takže d na druhou podle gk podle GL z Gčka. No, tak to provedeme jednu derivaci. A pak druhou. A tohle je zase to lema A. Jo? DG podle GK, to je GK ku G. Čili D podle GL GK ku G. Jo, to je to Ačko. A teď budeme derivovat jako podíl, ne? Tak to je G na druhou v jmenovateli. A teď je tam U s čárkou V minus UV s čárkou, že jo? Takže DGK podle GL. To je delta KL. Jo? Vidíte to? U s čárkou. Ale krát V, že jo? Či krát G. Jo, U s čárkou DGK podle GL, to je delta KL krát V, minus v obráceně, minus UV s čárkou, tak U nechám,
A derivu G podle GL. Tak to je zase to lema A, to je GL ku G. Aha. No tak tady jsou zbytečně ty složený zlomky, tak to jedno G šoupnu ještě dolů. Takže to je delta KL G na druhou méně GK GL ku G na třetí. A to je přesně v tom ksí. Jo. Takže tohleto lemátko C, napišme si výsledek, delta KL G na druhou méně GK GL lomeno G na třetí. No, takže výsledek je naprosto hezonký, že já můžu napsat tedy gamma K se rovná. Tak a teď ta vošklivá konstanta předtím, já už to nebudu opisovat, C alfa beta ln lambda alfa beta, i ten Coulombův logaritmus závisí na alfa beta, že jo, samozřejmě. Ale teďko to důležitý, to méně GK ku G na třetí, to je tohle, to je D podle GK z 1 ku G. A podobně to ksí KL. Prosím, všimněte si, že to mínus, který tady bylo, se mi skovalo do té derivace. Jo? Nám to vyšlo i s mínusem, to je to lema B. No a ksí KL, to je zase nějaká ta konstanta C alfa beta ln lambda alfa beta. A je to druhá derivace. Z G. Čili takhle inteligentně můžeme přepsat těch 12 čísel a C alfa beta jsem označil. Kde to je? Tamhle. Q alfa Q beta na druhou lomeno 4 pi epsilon 0 na druhou mi na druhou. To je všechno. To mi taky závisí na alfa beta, jo? To je redukovaná hmotnost m alfa m beta lomeno m alfa plus m beta. Tak jo, takže tohle je výsledek těch 12 čísel, která jsme hledali, jestli to trvalo trochu delší dobu, ale máme je se vším všady. A teď je vsuneme do toho vnějšího integrálu. Jo. Ještě možná předtím bych si uvědomil, co to je to G. To je V alfa méně V beta. A když já budu derivovat D podle GK, tak ty výsledky budou stejný, jako když budu derivovat podle V alfa K, že jo? Protože tohle je jakoby složená funkce, a když derivuju vnitřní, tak dostanu jedničku podle toho V alfa. Takže já to klidně můžu psát, buď to podle G, nebo podle V alfa, to je mě celkem jedno. No a vzhledem k tomu, že na pravý straně Fokerový Plankový rovnice mám všude už derivace podle V alfa K, tak tady z toho mi tam přibydou jenom nějaký další derivace podle V alfa. Takže nebudu to psát pomocí těch Gček, ale pomocí těch Vček, ty derivace. Jo? Aby to bylo jednotný s tou pravou stranou Fokerovy Plankovy rovnice. No tak, pojďme do toho. Takže delta VK. Se nám bude rovnat delta T m beta děleno m alfa plus m beta. Už je to tady ten integrál. Takže integrál z gamma K
Gamma K máme teď takhle krásně napsaný. Takže C alfa beta je konstanta, kterou z toho vypakuji. Ten logaritmus bych správně měl integrovat, ale je to logaritmická pomalá závislost oproti všem ostatním. A nikdo tu integraci nedělá, protože tím by ty výrazy byly strašně komplikované. Každý řekne, ten logaritmus je tak se pomalu měnící, že ho z toho integrálu vyndám ven. Takže uděláme to taky, byť to není úplně fér, ale vyndáme ho z toho integrálu, budeme ho považovat za velmi se pomalu měnící funkci oproti všemu ostatnímu, co je v té integraci. A teď to přijde, co v té integraci máme. Tak v té integraci nám zůstane C alfabeta, ln jsem vyndal, D podle V alfa K z 1 lomeno G. A pak tam bude F beta. D3 V beta. D3 V beta. Tahle derivace se týká toho 1 ku G. Já bych to měl udělat takhle třeba ještě. Jenomže derivace podle V alfa se netýká terče. Terč má V beta v sobě jenom. A dokonce ta integrace se netýká téhle derivace, takže já s ní můžu jít ven z toho integrálu. Jo? Ta se mi týká pouze toho, kde je to V alfa méně V beta v tomhle tom G. Netýká se toho F beta, to je funkcí V beta. Netýká se integrace. Pryč s ní, jdeme s ní ven. Takže delta VK se bude rovnat delta T M beta děleno M alfa plus M beta C alfa beta ln lambda alfa beta. A teď tam udělám ještě takovou lehčí úpravu, na kterou ale vám vadit nebude. D podle V alfa K integrál F beta lomeno G je velikost V alfa méně V beta D3 V beta. Takže to je finální tvar delta VK. Tak to s ním už nikdy nic dělat nebudeme. V tomto tvaru je to konečný výraz. Obdobně to udělám s tím delta VK, delta VL a teď už se dostanu zase do prostorových problémů. Tak to smažu tady a udělám to nad to. Čili delta VK, delta VL, to taky potřebuji do Fokerovy Planckovy rovnice, se rovná. A kde to máme? Tady delta T, tato závorka na druhou, čili to opíšu. Delta T, M beta děleno M alfa plus M beta, ale na druhou. Stejná konstanta C alfa beta, stejný Coulombův logaritmus, ale tady v tom integrálu mám ksíkl a to ksíkl umíme zapsat. A kde to máme? Tamhle. Jako druhou derivaci podle těch rychlostí. A zase s těma rychlostma půjdu ven z toho integrálu, stejný mechanismus. Takže už napíšu jenom výsledek. D na druhou podle V alfa K, podle V alfa L. A co v tom integrálu zbyde? Ty gammy, to bylo 1 ku G derivace. A ty xkl byly druhý derivace podle rychlostí z Gčka. Takže tady bude absolutní hodnota V alfa
méně V beta, F beta, D3 V beta. Takže to je úplně finální výsledek celého dnešního snažení. Takhle to uděláme do velkého rámečku. Si zadělám na silikózu plic takovýma ptákovinama, ale to je natolik důležitý výsledek, že silikóza sem, silikóza tam. Zeman by to řekl možná jinak. Všechno můžeme smazat. No, to jsem zrovna mazat neměl, tam bylo kolik, je to C alfa beta, ale vy to v poznámkách máte. To jsou prostě konstanty závisí na hmotnostech, nábojích a tak dále, že jo, to máte zapsané. Toto je výsledek. Prosím vás, takže když já budu chtít řešit Fokkerovu Planckovu rovnici, tak musím vyrobit tyhle ty integrály. A oba z tyhle ty integrály jsou závislí už na pravděpodobně rozdělení toho terče. Budou jiný pro Maxwellův terč, budou jiný pro jiný terč. Tyhle ty integrály se nazývají Rosenblutovy potenciály. Tenhle ten se označuje písmenkem G. A tenhle ten se označuje písmenkem H. Tak. Takže já si tady zase vyboxuji prostor. Teď už tedy budeme dosazovat zpátky do Fokkerovy Planckovy rovnice. Takže my jsme po našem výpočtu zjistili, že delta VK, delta VL středováno je delta T M beta děleno M alfa plus M beta na druhou C alfa beta ln lambda alfa beta D na druhou podle V alfa K podle V alfa L z G alfa beta a delta VK je delta T M beta děleno M alfa plus M beta C alfa beta ln lambda alfa beta a tady je jenom jedna derivace z háčka. No a teď teda musím napsat, co to je G. Je integrál F beta děleno absolutní hodnota V alfa méně V beta, D3 V beta. Aha, ne, tohle to bylo háčko. A G alfa beta je definováno jako integrál V alfa méně V beta. F beta. D3 V beta, to jsou Rosenblutovy potenciály. Ještě bych napsal, co to je to C alfa beta, ale to už. No, můžeme to napsat. C alfa beta bylo Q alfa Q beta na druhou děleno 4 pi epsilon 0 na druhou a tuším redukovaná hmotnost na druhou. Zkontrolujte to, prosím vás, podle vašich záznamů, jestli to C alfa beta jsem zavedl správně. Jo? Čili na této tabuli je teď všechno. Všechny výsledky naše. Tak, představte si, že sem dosadíte to delta V alfa K. Tak ty delta T se popílej, to bude dobrý. Ale tak bude rychlostní gradient. A tak bude další rychlostní gradient z toho potenciálu. Jo? Tady je vlastně tenzorový součin dvou rychlostních gradientů. A když sem dosadím za tohle, tak tady bude tenzorový součin dalších dvou rychlostních gradientů. Jo? Protože tady jsou další. Takže dohromady tam budou čtvrtý derivace rychlosti. Trošičku hardcore,
Ale vůbec to nevadí, jo? Tak pojďme napsat teda finální tvar Fokerovy Planckovy rovnice. Takže konečně můžeme napsat Fokerova Planckova rovnice, co to je. Napíšu to bez těch indexů. Smazal jsem něco nevhodné. Dobrý. DF podle T jsou to nalétávající částice, či měl bych tam psát alfa, plus V gradient na F. Všude by měly být indexy alfa, je to nalétávající částice, ale je to jasný, je to levá strana Fokerovy-Planckovy rovnice, tam je jenom nalétávající částice. Plus FQM rychlostní gradient na F. Takže to je kompletní levá strana, všechno závisí na alfa. Kompletní pravá strana. Minus 1 lomeno delta T, tak to minus z toho se nezbavím, ale 1 lomeno delta T se popílí s támhletím delta T. Pak tam bude m beta lomeno m alfa plus m beta c alfa beta ln lambda alfa beta. A teď tam bude rychlostní gradient D podle VK s F alfa. A tam bylo delta V alfa K a z něj mi zbývá ten rychlostní gradient na ten potenciál H. Samozřejmě alfa beta tedy. Tam, kde ty indexy nejsou, tak je to automaticky alfa, u té rychlosti to nepíšu. A ten druhý člen bude plus 1 lomeno 2 faktoriál, delta T se taky popílí. Ale tady budou druhý gradienty. Podle VK, podle VL. Na F alfa druhý gradient podle VK, podle VL na potenciál G alfa beta. Tak to, prosím. Já ji nenapsal? Nenapsal, věda. No, samozřejmě, 1 lomeno 2 faktoriál tadyhle. To je první člen Taylorova rozvoje, to je druhý člen Taylorova rozvoje. Takže toto je Fokerova Planckova rovnice se vším všady. Já jsem to napsal záměrně ve složkách. Takže tady se sčítá přes K, tady se sčítá přes K, přes L, přes L. Výsledek samozřejmě není závislý na žádném indexu. Kdybyste to chtěli psát tenzorově, tak tady napíšete rychlostní gradient, tenhle ten kousíček, skalární součin s F, rychlostní gradient na H. Jo? Tenhle ten skalární součin mi udělá to, že mají stejný indexy KK, přesto se vysčítá. A tady, kdybyste to chtěli zapsat beze složek, tak tady je rychlostní gradient krát rychlostní gradient, čili tenzorově, podle VK, podle VL. A je tady dvojný skalární součin s F alfa, nebo F, když nebudu psát indexy, a tady je zase dvojný rychlostní gradient. Jo, čili takhle by vypadal zápis, kdyby jsme to psali ne ve složkách. Rychlostní gradienty samozřejmě. Další dohromady jsou tam čtyři rychlostní gradienty u toho difúzního členu. U toho členu třecího tam jsou jenom dva.
Tak a proč je to tak úžasný? Ono, já vím, že vám to úžasný nepřipadá, ale to se teďko vyjeví, proč je to úžasný. Jo? A proč všichni z toho byli tak nadšený. No, pojďme úplně někam jinam. Budeme mít soustavu nábojů. Osy budou x, y, z. Polohu náboje označím R alfa. Tady bude pozorovatel a ten bude mít polohu R beta. Jo? Jaký bude potenciál elektrického pole? No, tak to bude Q alfa lomeno 4 pi epsilon 0 R alfa méně R beta. Je to tak? Obyčejná elektrostatika, jo? Či potenciál je náboj dělený 4 pi epsilon 0 vzdálenost mezi nábojem a pozorovatelem. Vybral jsem jeden náboj jednoho pozorovatele. Jo? Těch nábojů je ale hodně, takže to vysčítáme přes všechny náboje. Jo? A když jich bude hodně spojitě, tak to bude 1 lomeno 4 pi epsilon 0. Z náboje se stane hustota náboje v místě alfa. Čili vlastně rho alfa děleno absolutní hodnota R alfa méně R beta D3. A přes co budu integrovat? Přes alfa nebo beta? Alfa signuje náboje, beta je pozorovatel. Přes alfa, že jo? Jako musím posčítat přes všechny náboje, že jo? Či buď to bude suma teda přes alfy, anebo když budu integrovat přes všechny náboje, bude to spojitě rozložený, no tak tam bude integrál D3R alfa. No a napišme si Rosenblutův potenciál H. To je integrál jo, ale já jsem to označil blbě, aby to vypadalo stejně. Tak to označíme v obráceně, prosím vás. Čili alfa bude pozorovatel, beta bude náboj, aby to dopadlo stejně. Jo? Alfa bude pozorovatel, beta náboj, čili beta je náboj, R alfa minus R beta to nám zůstává, vzdálenost náboj pozorovatel a budeme sčítat přes bety a integrovat. To je prosím vás otázka jenom, co označím alfa, beta. Pozorovatel je fixní, bude alfa, náboje budou beta. Takže tady je suma přes beta, Q, beta, 4 pi. Jo, to mi každý odsouhlasí, že je potenciál elektrostatického pole. Náboj dělený 4 pi epsilon na vzdálenost mezi pozorovatelem a nábojem. Těch nábojů bude hodně, tak posčítám přes všechny náboje a signuje beta. Těch nábojů bude hodně spojitě, tak vyintegruju přes všechny náboje. Rho beta D3 R beta. Čili alfa je pozorovatel, beta jsou náboje. No a musel jsem to změnit, aby nám to vyšlo stejně. Tady je F beta děleno absolutní hodnota V alfa méně V beta D3 V beta. No není to totéž. To je úplně totéž, jo? Jenom v jiných písmenkách. Tak tady jsme měli hustotu náboje, tady máme pravděpodobnost výskytu v terči, čili vlastně jakási hustota v terči. Podobná věc. Tady jsme měli vzdálenost pozorovatele od náboje, tady máme absolutní hodnota V alfa minus V beta. Tady se integrovalo přes R beta, tady se integruje přes V beta. Má naprosto shodnou strukturu.
Akorát elektrostatika je v prostoru XYZ a rozemblutův potenciál je v prostoru VX, VY, VZ. To je jediná odlišnost. A nějaká konstanta 4π epsilon, na to jsme zvyklí, že tam je. Čili prosím, tohle byla největší přínos Marshalla Rosenbluta, který ukázal, že tu pravou stranu lze v podstatě převést na elektrostatiku a že všechny metody výpočtu, které známe z elektrostatiky, můžeme aplikovat úplně stejně na výpočty ve fyzice plazmatu. A on je autorem vlastně dodnes používaných největšího množství numerických metod, které jsou založeny na Rosenblutových potenciálech, které vlastně převádějí plazma na elektrostatiku. A vystupoval s ním na mnoha konferencích, vždycky nosil takovou květovanou košili, což bylo takový absurdní, měl i různých barev ty květované košile, takže si představte konferenční sál, všichni v sakách, že jo, a přišel Rosenblut, rozevlátej bez kravaty v květované košili a začal ukazovat, jak se dělá fyzika plazmatu, no a všem spadla čelist, protože nikdo tohle to neviděl, každý považoval Fokkerovou Planckovou rovnici za něco děsivýho teoretiků a najednou mu ukazuje, že je to to samé, jako když počítáte tamhle nějaký pole kolem nábojů, jo. A když bychom šli do toho pole, tak tam máte Laplaceovu rovnici. Laplace na fi je méně hustota náboje děleno epsilon nula, že jo? Čili Laplace na fi je méně rho beta. Beta to je ta hustota v místě beta lomeno epsilon nula. No takže, když se podíváte na to H, který musel jsme dělat to též až na 4π, tak znamínko bude stejný. Takže Laplace na H bude méně 4π f beta. No, akorát je to Laplace a není to Laplace, že jo? Je to Laplace, takhle tady uděláme index V v rychlostním prostoru. Protože, ale počítač je jedno, jestli má osy x, y, z nebo Vx, Vy, z, to je úplně to též. Čili ten Rosenblutův potenciál, já ten Laplace radši rozepíšu, my jsme všude psali rychlostní gradienty, tak ho napíšu takhle. Čili Rosenblutův potenciál pro ten třecí člen splňuje normální Poissonovu rovnici. Takže znáte-li pravděpodobnost rozdělení terče, třeba Maxwellovské rozdělení tam dáte, tak znáte pravou stranu. A každý programovací balík vám má řešení Laplaceovy rovnice. To prostě není problém. Čili tady je ta obrovská výhoda těch Rosenblutových potenciálů, že nám celou fyziku plazmatu založenou na Fokkerově Planckově rovnici převádějí vlastně na elektrostatiku, na výpočty, které jsou analogické elektrostatice. A jakoukoliv numerickou metodu, kterou znáte nebo máte připravenou pro výpočet elektrostatických polí, tak na tohle to aplikujete. Akorát si musíte dát pozor, že tam nemáte x, y, z, ale v, x, v, y, v, z, všechno je to v rychlostním prostoru. Čili to je obrovská výhoda. No a teď si řeknete, co s tím blbým potenciálem G, že jo, ještě máme ten G od té difúze. Tak celkem elementárníma úpravama, který už tady dělat nebudu, se dá ukázat, že Laplace na G se rovná 2H. Takže vy vlastně uděláte jeden výpočet Poissonovy rovnice, zjistíte, kolik je H, to se stane pravou stranou, uděláte další výpočet Poissonovy rovnice a zjistíte G, čili takhle ve dvou fázích to proženete výpočtem numerickým. Takže ta elektrostatika zafunguje jak na výpočet H, tak na výpočet G. Když se podíváte na definice těch potenciálů, tak není problém tohle to dokázat. Nechávám to jako cvičení jednoduchý. Ale je tady vidět ta fantastická filozofie,
že vám stačí jakýkoliv programovací balík, který řeší elektrostatická pole. Akorát do pravých stran nebudete dosazovat rozložení nábojů, ale poprvé tam dosadíte třeba maxwellovské rozdělení nebo jiný rozdělení, prostě pravděpodobnost rozdělení terče, dostanete rozemblutův potenciál H, ten šoupnete zase jako pravou stranu a dostanete rozemblutův potenciál G a znáte pravou stranu Fokkerovy Planckovy rovnice. Tak, tady bych to dneska skončil a příští přednášku opravdu ty potenciály spočítáme, jo, pro maxwellovský terč. Takže pošleme částici na maxwellovský terč a tyhle ty integrály spočítáme. Nebude to nic složitýho, dá se to upočítat celkem snadno. A výsledek bude, že budeme znát rozemblutovy potenciály, tím pádem budeme znát pravou stranu Fokkerovy Planckovy rovnice a můžeme konečně spočítat, kolik je srážková frekvence, Chandrasekharovu funkci, účinný průřez interakcí při vysokých rychlostech a takovéhle věci. Bohužel celá ta rozemblutová konstrukce není relativistická. Jo? To jste asi postřehli. A dodnes, byť se konalo mnoho pokusů, to zobecnit na relativistický věci, jak se to nepodařilo zatím. Jo? Takže celá ta rozemblutová konstrukce je fantastická, ale nesmíte mít elektrony, které by se vám pohybovaly tak, že jejich pohybová energie bude desetinásobkem klidové energie, tak tam tohle to už fungovat nebude. Že jo? A tam nebude fungovat vůbec nic, protože v okamžiku, kdy elektron bude mít desetinásobek klidové energie, tak bude generovat elektron pozitronový páry a s touhletou klasickou fyzikou stejně si můžete tak akorát na ní koukat, že je hezká, ale tady nefunguje. Navíc, když bude mít elektron desetinásobek klidové hmotnosti a bude se pohybovat, tak to nemůžete počítat z Lorentzovy pohybové rovnice samozřejmě, protože když se pohybuje v magnetickém poli s takovouhle rychlostí, tak generuje záření a nic takového v Lorentzové pohybové rovnici není, že to ztrácí energii zářením. Či ta fyzika vám selže na všech čárách, takže ono to není zase tohle takový problém, protože i kdybyste tohle to měli relativisticky, tak vám to skolabuje v jiných částech.